Česnek lidi, Čego. dlouho jsme si lámali hlavu, jak uspořádat tady tu narozeninovou akci, na který bychom se všichni sešli. Jelikož jsou to koletiny, tak si oba myslíme, že tento věk si zasluhuje úplně jinou akci, úplně jiných rozměrů. Proto v pátek 21. února si udělej čas, Natankuj se dobrou náladou, sežeň úplně všechny lidi a buď připravený to tam pořádně rozpařit, protože to je co? protože to je jednou za život. Dvacátého 2014. Oslava Jonáše a Vojty 20. narozenin. Zahrajeme my, The Branks, krásný kluci, krásná slečna. Nemůžeš se nechat ujít. Rock and roll. Já se těším do Viaduktu hlavně proto, že ten objekt si vyřešil svoji sexuální orientaci. Já se těším na bagety z baru. A já na krásný lidi. Já se těším hlavně na vás. Já taky na vás, ty vole. Har, Terbo, 21. akce, v Viaduktu, včera smíčky 5. A se těším, budu hrát já, Slovným, se Šukim, budu hrát ramce, funky, breakbeat, cokoliv tě napadne. Ještě taky přijede kapela The Branks, ještě rock and roll, takže myslím, že nesmíš chybět. Zdraž. Čauky mňauky, já jsem Lister. Hej, a já jsem Ouný a chcem, aby si dorazil 21. února Do Viaduktu, jo, kde uslyšíš breakbeat, funky, drum and bass, nějaký dubstep, jasně, prostě všechno, na co si můžeš zapařit, tak dovali s kámošema. všichni jsou zvaný. Těšíme se, čau. Pokud máš rád superovou rock'n'rollovou hudbu, nebo prostě jenom chceš Igorkovi nasrat do pisoáru, doraž.